Zdravíme, jak budeme... Zdravíme. Zdravíme. Ale tam svítí sluníčko. No právě, když to já říkám, poběžte svítí sluníčko. Aby to byla pravda, veď. Ne, Maruška se v tom kostele asi modlila, papi. Jsme byli ve čtvrtek v kostele. Ale a to už jsou, to už je řek. Ano, už to se. No, my jsme jeli minule na chalupu. Kdo nás tady jenom? No, zkus, to stačilo. Stačí, poslední děti. Razítku dáme, ale házet nemusíte. Ne, nebude. Už vás to bolí hrozně. Prosím, ty pejsáne. Máš tam čaj, Malvine? Já vím. Thank you.
No to je paráda teda. To je pohoda. A na Mezina neštěpá? No, aby ho nešlo rovnou. Mhm. Tady je to takový romantický. Jasně. No, ještě nějaká víla tamhle. Tady se dá i určitě plavat. Ale já myslím, že určitě je za náma kudy, kudy. No, další jdete tam tudy z krátký do tudy a všichni jdete tam tudy na bušta. Jo. Dějte se, naschle. Naschle. To jdu odstavit to. Je dobrý. Nešťastný. To ti nevadí, doufám. Já ho řeknu. Aspoň ho budu mít zvětšněný. O to určitě na YouTube. A v jaké věku? Neštíka.